Fazler, střelec obou gólů od roku v utkání se Znojmem, takže Honzo, nejprve, jak jsi viděl celý zápas? Tak začali jsme dobře, vytvářeli jsme tam šance, přehrávali jsme Znojma, z toho pramenili první gól. Pak jsme bohužel do poločasu neuhlídali standardku a hlavičkou nám dali na 1-1. Druhý poločas si myslím, že začal stejně jak první naší aktivitou, z toho jsme vytěžili gól na 2-1. Ale pak bohužel po naší chybě jsme nechali soupeře srovnat a tímto výsledkem to i skončilo. Pojďme k tým obou gólům, nejdříve do 1-0. Tak tam byla krásná kolmice od Adama Vlkanovi na Fundise, který mě to nahrál krásně před bránu a já jsem to vlastně jenom tečoval za zády golmana. A gól na 2-1 byl, Vlčák tam prošel asi přes tři hráče a připravil mě to vlastně před prázdnou bránou, takže to byl hodně jednoduchý gól. Těsně po tom gólu byla ještě jedna velká šance, přímý volej kop. Jo, tak dával jsem to, zkusil jsem to dát na stranu gólmana, nebo viděl jsem, že gólman je lehce za zdí, protože to čekal asi přes zeď, tak jsem to dal na jeho stranu, ale musím říct, to dobře chytilo. Co vám to utkání naznačilo týden před možná prvním jarním startem? Tak myslím si, že to bylo kvalitní utkání, jsme rádi, že jsme ho odehráli. A určitě musíme se podívat na naše standardky, protože nemáme takovou vejšku, takže na to se musíme zaměřit a myslím si, že jsme dostali góly spíš po našich chybách, takže tomuhle se vyvarovat a myslím, že směrem dopředu to bude dobrý. Hodně štěstí v prvních jarních bojích. Jo, děkuju moc.